Zdravím všechny milovníky ušáčku a vítám vás u dnešního videa. V dnešním videjku si povíme, jak by mohly vypadat ty pravé králičí Vánoce. Takže si udělejte horkou čokoládu nebo čaj, pohodlně se posaďte a jdeme na to. Už vás jistě někdy napadlo, co by si ta vaše úžasná a chlupatá kulička mohla asi přát pod stromeček. No, já jsem nad tím taky uvažovala a tak jsem vytvořila 8 typů na dárečky pro ušáčka. Za prvé, nový domeček. Každý domeček by potřeboval jednou za čas vyměnit. Je třeba už moc starý a opotřebovaný, anebo jste viděli nějaký nový a líbí se vám zkrátka natolik, že ho prostě chcete. To se přiznám, to je většinou můj problém. Domeček udělá jistě radost vám, ale i vašemu huňáči. Za druhé, hlavolam. Podle mě hlavolamů není nikdy dost. Každý je jiný a také funguje na jinačím principu. Dokonale zabaví při každé příležitosti a také rozvíjí inteligenci. Dokonce existují i adventní kalendáře pro králičky, které fungují na principu schovávačky a můžete tak se svým králičkem počítat dny do štědrého dne. Za třetí, čmuchací kobereček nebo dečka. Podporují aktivní pohyb, vyhledávání pamlsků a je to zábavná činnost pro ušáčka. Pokud máte doma kyselinu, která do sebe nacpe celou mísu granulí a skoro se u toho až udusí, tak pořízením čmuchacího koberečku zamezíte této ošklivé zvyklosti králička. A časem by se mohl tento zlozvyk úplně odnaučit. Za čtvrté, pelíšek. Takový nový pelíšek potěší snad úplně každého. Můj Flaky je hrozně vybíravý, co se týká domečků a pelíšků. On nemá zkrátka rád zavřené prostory. A tak mu vybrat pelíšek je náročnější, než by si jeden myslel. Tak jsme se doma rozhodli, že napíšeme Ježíškovi o tento krásný pelíšek jménem Jitrnice. Pelíšku je široká nabídka a jeden je hezčí než druhý. Vybere si určitě každý. Za páté, seník a senozáchod. Seník je jedna z nejdůležitějších potřeb každého majitele. Než najdete ten pravý, může to nějakou dobu trvat. Je jich tolik druhů a variant, že si zvládnete, i když třeba časem, vybrat takový, který vám bude dokonale vyhovovat. Rohový seník, jesličky na seno nebo dokonce senopytlík. Konkrétně s tímto výrobkem mám zkušenosti a mohu ho jen doporučit. Ale podle mě je největší bomba senozáchod. Spojuje dohromady dvě činnosti, které jsou pro králička samozřejmosti. A to tedy papání sena a vyprazňování. Snaží se eliminovat množství vypadaného sena. A tím dělá výběh čistější a snadnější na údržbu. Je úsporný, co se týká místa, a vzhledově je fantastický. Doufám, že se jeden objeví i pod naším stromečkem. Za šesté, pamlsky. Každá správná kyselina ocení pamlsky. Můžete mu udělat radost v podobě zdravých a hlavně bezobilných granulí Versalaga Kuni Complete, které, musím uznat, nejsou úplně nejlevnější, ale zase je to jistota, že králička nebude bolet bříško. Dále můžete králičkovi nabídnout různé peletky s bylinkami, sušené ovoce nebo zeleninu, sušené nebo čerstvé bylinky. A pokud jste fandové fast foodu, existuje dokonce burger pro králičky anebo taková chutná pizza. Za sedmé, nový výběh.
Pokud jste už delší dobu přemýšleli, že byste nejradši tu hlučnou a nepraktickou klec vyhodili oknem, ale pořád jste se k tomu neodhodlali, tak je to sice větší finanční výdej, ale rozhodně stojí za to. Králíček bude mít pro sebe více prostoru a nebude už z nudy lomcovat mřížemi. A nejlepší na tom je, že si můžete výběh navrhnout na míru. My máme v bytě tento skvělý dva v jednom výběh. Musím říct, že nám změnil život. A nejlepší nakonec za osmé. Dejte ochutnat králíčkovi váš vánoční stromeček. V zimě můžete králíčkům nabídnout větvičky jehličňanů. Musí však být čisté a bez smoly. Větve by měly být spíše z mladších stromů, protože mají měkčí jehličí. Na jaře je vhodné dávat především mladé výhonky. To jsou ty světlejší větvičky, které rostou nově na konci větví. Při koupi stromečku se ujistěte u prodejce, že stromek nebyl chemicky ošetřen. Zamezíte tak možným vážným zdravotním komplikacím, kdybyste chtěli nabídnout králíčkovi větvičku. Můžete ušáčkovi dát borovici, jedli, smrk a i modřín. Ten jim prej chutná nejvíce, ale v zimě ho teda nedajdete. Hlavně nezapomeňte, že větvičky na okusování potřebuje králíček po celý rok. Tak a to je konec dnešního videjka. My vám přejeme krásné Vánoce a nezapomeňte i na své chlupaté miláčky. Děkujeme za pozornost.